Náš příští pořad na Fox Kids je Pozor, zlý pes! Náš příští pořad na Fox Kids je Kocour Cliff. Náš příští pořad je Bulva Milou, pouze na Fox Kids. Co je, Andy? Uvidíte za chvíli na Fox Kids. Nevinné oběti polopočítače a polobrouka. Robobrouk za okamžik v Jetix, pouze na Fox Kids. Dobrodružství, propletence pavučin a fantastické příběhy. Spider-Man bez hranic, již za chvíli v Jetix. Byl vládcem Egypta. Měl vše, po čem toužil, u nohou mu ležel celý starověký svět. Pak jednou usnul na 3000 let a nyní se vrátil zpět. V úplně novém světě, ze starověku do věku kosmických cest. Tutenstein a jeho dobrodružství. Nový seriál brzy v Jetix na Fox Kids. Pat a Mat. Dva sousedi, dva šutilové, připraveni cokoliv opravit, připraveni cokoliv postavit, připraveni vás pobavit a se vším si poradit. A je to na Fox Kids. Prožijte s námi fantastické dobrodružství. Krásný příběh z minulosti. Seznamte se s krásnou princeznou Sisi a šarmantním princem. A taky se zlou královnou, která jim to všechno chce zkazit. Dobrodružství, láska a zrada. Příběh princezny Sisi pokračuje na Fox Kids. Kdysi ne tak dávno v jedné vědecké laboratoři obědvali dva brouci, když Tom jednoho z nich věci chytili a pokusili se ho změnit v počítačového brouka. Naštěstí mu přispěchal na pomoc jeho starší bráška, jenže ale tou dobou byl už z mladšího brášky na půl počítač, na půl brouk. A to je příběh Robobrouka. Robobrouk, příběh švába s nadpřirozenými vlastnostmi. Robobrouk, pouze na Fox Kids. Pozor, pozor, od 1. ledna 2005 budou mít Fox Kids nové jméno. Ano, nové jméno. Připravte se na Jetix. Z Jetix vstoupíte do nového světa plného divů. Na Jetix budou všechny vaše oblíbené pořady. Pouze na Jetix hlédnete z brusu nové díly seriálu Co je Andy? A na Jetix potkáte všechny své oblíbené kamarády z Fox Kids. Nezapomeňte, od 1. ledna 2005 to bude Jetix. Když se svět dospělých stane pro vás nepochopitelný, můžete utéct do svého vlastního. Tam můžete přesnost vyrůst, plavat s delfíny, řídit Formuli 1, být chemikem, nebo modelkou. A třeba i rytířem. Bobkův svět jenom na Fox Kids. Buďte tím, čím chcete být. Už za 8 dnů. Totální všudymilky, totální pohodářky, Totally Spice. Kdo by se jim nechtěl vyrovnat? A máme tu soutěž. Jedna z postav Fox Kids se snaží stát členkou Totally Spice. Je to Mary Jane? Je to Nancy? Je to teta Tyrannie? Dokážete to uhádnout?
Chcete-li vyhrát CDčko Britney Spears, Garetha Gatese nebo Avril Lavigne, zúčastněte se naší březnové soutěže na foxkids.cz. Tohle je Ogi. A tohle jsou Švábi. Ogi nemá Švábi rád. A jeho kamarád Jazz taky ne. Je to proto, že mu... Au, tomu to! Ale proč přece nedá? To nedá si rána? Ale proč tady máš já ti jednu? Rozmysli si to? Ale au! Dnes si to nenechám líbit, ale kam jdeš teď? Proč? Na au, proč já? Ale začni mě brát. Ogi a Švábi. Jenom na Fox Kids. Tohle je Andy. OK. No a... A co je Sandy? No je to Mr. Šprýmaš, ten nejlepší šprýmaš na světě. No a co je Sandy? Ty tomu nerozumíš, on umí dělat čertoviny. Jak jednou začne, tak už není návratu. OK, a co jako je s tím Andy? Ne, víš co, podívej se na Fox Kids a zjisti, co je nového v pořadu Co je Andy, pouze na Fox Kids. OK. Šikula, šikula a ještě více šikula. S novými pomocníky, šikulky, kteří pomohou šikulovi vyřešit ty nejsložitější případy. Inspektor, poručík šikula, bojuje bez ustání proti neobyčejně zákeřným zločincům a nakonec vždy zvítězí. Nový seriál Šikula a šikulkové. Brzy v bloku Jetix, pouze na Fox Kids. Šamani mají schopnost ovládat tajemné duchy. Tím největším uměním je ovládnout nejvyššího ducha a stát se králem šamanů. Jo přivolává ducha Amitamaru. Len přivolává ducha Basan. Jun přivolává ducha Li Peilong. Všichni šamani přivolávají duchy k jednotě. Přivolat duchy se podaří jednou za 500 let. A ten okamžik právě nadešel. Nechť započne bitva. Král šamanů. Nový seriál brzy na Fox Kids. Jděte s duchem doby. Starý či nový vždycky je napínavý. Sledujete Spider-manský víkend pouze na Fox Kids. Na odvrácené straně slunce, ve světě, kde lidé jsou zavyvrheli a mutanti za vládce. Se z pavučinového propletence neuvěřitelných dobrodružství vynoří náš hrdina, aby znovu čelil nepřízni osudu. Nový příběh právě začíná. Budete napětím celý bez sebe. Spider-Man bez hranic. Nový seriál dnes v 11.10 a v 18.10 v Jetix. Pouze na Fox Kids. Být kovbojem je těžké. Rodeo je jenom hra. Ale tři kamarádi a Jerry mají vše pod kontrolou. Dokonce i rodeo. My jsme kovbojové. A koně jsou jejich píchou. Sledujte tři kamarády a Jerryho pouze na Fox Kids. Ze světa, ve kterém je život vždy hrou, přichází hrdina, který hraje jen, aby vyhrál. Ale tentokrát se hraje o vše. Dokáží Sonic, Tails a jejich parta zastavit zlověstného doktora Eggmana? Nenechte si ujít nový seriál Sonic X. Každý den 15.25 v Jetix. Pouze na Fox Kids. Velká soutěž je tady. Jetix Mania je už vypukla. Tento měsíc můžete vyhrát Game Boy, tričko, batoh a Jetix balíčky plné překvapení. Zvítězit je snadné. Sledujte nový seriál Spider-Man bez hranic na Jetix a napište nám, jak se Peter Parker stal Spider-Manem. Kousl ho. Hladový šváb? Rozuřená vosa? Nebo radioaktivní pavouk? Informace o soutěži najdete na naší webové stránce foxkids.cz. Hodně štěstí! Volte na Fox Kids. Zvolte si svůj oblíbený program. Chcete-li se zúčastnit, sledujte Fox Kids. Přemýšlejte a rozhodněte se, který program se vám nejvíc líbí. Volte na webových stránkách foxkids.cz. Tento měsíc máte na výběr z programů Bunch Bunch, Jim Button a Nová Adamsova rodina. Vítězný program uvidíte 30. a 31. října ve 12 hodin.
Za okamžik na Jetix Monster Buster Club. Za chvíli přichází úžasný svět Lazy Town pouze na Jetix. Co je, Andy? Za okamžik na Jetix. Následují Power Rangers Operace Overdrive na Jetix Max. HBO stačí přidat vodu za okamžik na Jetix Max. Totally Spies špionky za okamžik na Jetix Max. Král šamanů za okamžik na Jetix Max. Naruto za okamžik na Jetix Max. Roboti super opice v akci za okamžik na Jetix Max. Na Jetix Max, teď Král šamanů, příště Spider-Man, později ještě více Spider-Mana. Rodinná zábava, příští program Tofuovi, pouze na Jetix. Za chvíli na vašich obrazovkách Totally Spies špionky na Jetix. Příště na Jetix Max Fantastic Four. Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids. Příště na Jetix Max Diaboli. Vítej Disneyho největší hvězdy hned teď na Jetix. Sleduješ Disneyho největší hvězdy teď na Jetix. Hannah Montana s úžasnou hudbou a spoustou legrace na Jetix. A nyní na vás čeká Phineas a Ferb. Hned po ještě napínavějších dobrodružstvích, koho jiného než Phineas a Ferba na Jetix. To byly Disneyho největší hvězdy. Nezapomeň se dívat i zítra na nová úžasná dobrodružství.
do říše neobyčejných světů a přidej se k pěti hrdinům v jejich poslání zachránit svět. Připraveni! Hledání pokladu tak mocného, že promění zlo v nezastavitelné. Toto je absolutní výzva v boji mezi dobrem a zlem. Honba je spuštěna. Nový seriál Power Rangers Operace Overdrive. Začíná v sobotu 11. října na Jetix. Dělej, nebuď líný! Vyskoč a přidej se! Jsou tu všechny nové díly seriálu Lazy Town! Díly seriálu Lazy Town každý den ve 13.05 a v 16.15 pouze na Jetix. Chmurný a strašlivý zlé moci vládce zná ohavné kejkle, co neznají konce. Jen ho jménem Jones může ho překonat s tím krajinou měsíční ledovou. Edin, Strak a obří bezidou každé bitevní pole prozkoumat. 11 nových drahokamů tam třeba najíti, aby měsíční krajina s pánkem klidným mohla zasusnouti. Makinace. Nový seriál každý víkend v 15.05 a v 19.20 pouze na Jetix. Tahle novina se šíří rychlostí blesku. Tohle tajemství nelze utajit. Všichni hoří nedočkavostí, protože již brzy tu budou nové díly Lazy Town. Každý den ve 13.30 a v 17.05 pouze na Jetix. Ve světě zavládl chaos a spasit jej dokáže jediný tvor, ale ten právě teď spí tvrdým spánkem. Questů svět. Úplně nový pořad, již brzy na Jetix. Jestli si myslíte, že fotbal je drsný sport, tak to jste ještě nic neviděli. Jetix uvádí Galactic Football. Vydejte se se Slow Kids na nejúžasnější turnaj na světě. Mají šanci ho vyhrát? Mocný dech dokáže cokoliv. Prožijte to nadšení. Prožijte to drama. Prožijte to jedním dechem. Galactic Football. Nenechte si ujít opakování dvou dílů v pátek v 18.15 pouze na Jetix. Slyšeli jste pověsti, doslechli jste se fámy, možná jste také zaslechli legendy. Nyní se dívejte na Pokémon Diamant a Perla. Takové dobrodružství jste ještě neviděli. S novými kamarády, novými bitvami, novými protivníky a novými... Zkrátka, některé věci se prostě nemění. Pokémon Diamant a Perla. Nový seriál začíná 5. ledna pouze na Jetix. Je to silný a odvážný dobrodruh, který si to rozdá i s králi. Questův svět za okamžik na Jetix. Vypadají jako prach obyčejná rodinka, ale mají nadpřirozenou moc. Z brusu nové díly o kouzelnické Rusovic rodině. Více čárů, více zábavy a více kouzelníků z Waverly. Nové díly začínají příští pátek 18 hodin na Jetix. Vítejte v Zoufalově! Tady je to fakt strašné. Já jsem Jimmy Cool a tohle je můj nejlepší kamarád Weezy. Ahoj, Jimmy. A to je Helois, zajímá se o všechno možné. A teď už mě konečně přestaňte rušit. Alusius je trochu zvláštní. Dnešní předpověď spalující vedro. Zoufalo přepadlo strašlivé zoufalství. Ale vůbec nemá být zábavné. Jo. Vyžaduj zoufalství! Slyší to mě? Zoufalství! Zbrusu nový seriál Jimmy Cool začíná v sobotu 13. června na Jetix. Na Jetix Play je zábava a vzrušení pro každého. Vstupte do světa divů a hravých dobrodružství. Vydejte se z Jetix Play na kouzelnou pouť, kde vás budou bavit vaši oblíbení hrdinové. Pozvánka do světa plného napětí, nápadů a úchvatných překvapení platí pro celou rodinu. Pojďte si hrát. Každý je vítán na Jetix Play.
Pro více informací o příjmu Jetix Play kontaktujte svého místního kabelového operátora. Ve městě, kde všechny odpadky představují velké bohatství, žije bláznivá městská škodná. Pozor, už pronikli až na Jetix a vydali se tu na lov odpadku. Dobrá, srovnejte si hodinky. Sleduj pozorně a zjisti, kdo to je. Krysy, do útoku! A co se snaží ukořistit z popelnice Jetix? Právě takhle. Pokud máš dobrý postřeh, máš šanci vyhrát osobní výbavu Jetix. Jdi na jetix.cz, sbírej odpadky a vyhraj. Vítězem soutěže Jetix All Stars tento měsíc jsou Totally Spies špionky. Sleduj tento víkend od 16 hodin a uvidíš, kdo vyhrál Jetix All Stars. Zúčastnili jste se soutěže H2O? Věděli jste, že zvláštní schopnost Emmy je zmrazit vodu? Pokud ano, přesvědčte se na jetix.cz, zda jedna z výher není právě vaše. Kapitán Flamingo se vrací v nových dílech s ještě větší odvahou. Hromadou fantastických žertů. Vynálezů. A otravných přístrojů. A 1. dubna v 7.30 a ve 14 hodin pouze na Jetix. Představuji vám Miley Stewart. Ne pokaždé dostane to, co chce. Má proštěného bratra? Ale sama je to obyčejná holka s miliony přízivců. Miley Stewart je Hannah Montana. Nová Disneyho Hannah Montana v pátek, v sobotu a v neděli v 17.30 na Jetix. Každou sobotu, neděli a pondělí v 9.30 na Jetix. A bude se slavit! Protože příznivci seriálu Hannah Montana a Rock Tábor mají Vánoce! Webová stránka Jetix je nově aktualizovaná! Love you! A plná novinek, zákulisních drbů a parádních a exkluzivních cen. Na co čekáš? Na jetix.cz se zapoj do oslav se seriály Hannah Montana a Rock Tábor. Pouze na Jetix. Dobré, ale slunce už zapadá, tlačí nás čas. Pojďte na ten záběr, za chvíli nebude světlo. Máme krásné záběry při západu slunce, ale párkrát jsme použili velké reflektory a udělali umělé sluníčko. A stop! Právě natáčí číslo, které se jmenuje Ty jsi ta hudba ve mně. Venku je krásný den, tak jsem myslel, že bych vám to tady v okolí trochu ukázal. Jejda. Ale počkat. Vždyť se podívejte, není den, ale noc. A tak to ve filmové branži chodí. Není denní světlo, uděláte si ho. Se západem slunce klesne také teplota. Ochladilo se. A hodně. Ve filmu to vypadá, že je krásný letní podvečer, pěkně teploučko, sluníčko ještě hřeje, ale ve skutečnosti jsme to natáčeli v pořádném vichru a bylo jen pár stupňů nad nulou. Mám podezření, že pokaždé, když jdeme natáčet ven, tak se dost ochladí. Pořádně mrzlo a my jsme museli hrát, aby to vypadalo jako, že jsme někde úplně jinde. Stop, běžte se zahřát. Párkrát to však s počasím bylo úplně obráceně. U téhle scény bylo dost... vedro. Jo, fakt bylo horko, 40 stupňů nebo tak nějak. My všichni máme rádi vodu, takže jsme se koupali, jak jen to šlo. Závidím těm lidem v bazénu, jsou v pohodě a my tu musíme tancovat. Horkej den. A tak si ho taky budu pamatovat. Nakonec, aby se záběr podařil, museli herci a štáb pracovat, no, jako tým Wildcats. Jsme tu jeden pro druhého. Jsme jako jedna velká rodina. Počasí dělalo problémy, ale přežili jsme to vlastně víc než to. My překonali jsme to jako všechny ostatní překážky.
Pracovali jsme víc jako tým, žádné hvězdné maníry a právě proto se to povedlo. Svou práci jsme skvěle zvládli, celý tým. Zůstaňte s námi a uvidíte další záběry z natáčení nového trháku z dílny studia Disney. Muzikál ze střední 2. Už brzy. Pouze na Jetix. Není lehké být rodiči bratrů Jonasových. Všechny ty křičící faninky, přežívání v autobuse, dávat dohromady náš šílený program. A to vůbec nemluvím o zvládání našeho brášky Frankieho. Máma a táta toho mají na turné celkem dost. Jsou našimi manažery, rádci, hlasovými poradci, učiteli, kuchaři a nejvěrnějšími fanoušky. Ale hlavně jsou to táta s mámou. Naše rodina drží pohromadě. Celý náš úspěch stojí na tom, že rodina je pro všechny na prvním místě. Vždycky nám pomůžou. To oni se o nás vždycky starali, naučili nás hrát a správně zpívat. Takhle. Dávno předtím, než jsme založili Jonas Brothers, naše máma i táta zpívali v hudební skupině. Měli dokonce svůj vlastní autobus. A teď můžeme prožívat turné společně. Proto jsme se rozhodli, že v autobuse bude jen naše rodina. Není tam nikdo jiný. Ahoj, mami. Ahoj. Ahoj. Mohla bys prosím zatáhnout závěs? Mám tě ráda. Já tebe taky. Na turné samozřejmě platí pravidla. Standardní pravidla jako doma. Tak dobře, kluci, i když teď bydlíme v autobuse. A jsme na turné, je vážně moc důležité, abychom si udržovali pořádek. Všichni si po sobě budou uklízet. Tamhle jsou ubrousky, někdo to prosím uklidte. Jo, udělám to. Je to tak, i když jsme na turné, domácím pracím se stejně nevyhneme. Kluci, mohli byste po sobě prosím zavírat dveře na záchod? Díky. Máma se stará o to, abychom se v autobuse všichni cítili jako doma. Kluci, mám pro vás všechny překvapení. A jaký? Jaký? Je na posteli. Moje přezdívka. Mám tam K2. Niku? Pan prezident, volte mě. Pan prezident? Díky, není zač. Na faktu, že je náš táta zároveň i náš manažer, je nejtěžší, že nikdy nevíte, kdy je jen táta a kdy ne. Jasně, jo! To bylo fakt skvělý. Víš, když jsi propatou podlohou, tak lidi okolo mě z toho byli úplně hotoví. Jsou chvíle, kdy je jen naším tátou a jsou chvíle, kdy je spíš naším manažerem. Ale je to náš táta a je úžasný. Milujeme tátu i svého manažera. Nechybí nám tu někdo? A v obojím je skvělý. Raz, dva, tři, čtyři. Táta nám dělá hlasového poradce od jak živa. Víte, on zpívá už od svých 7 let až doteď, v kuse. Má spoustu zkušeností, ví co a jak, takže jen to, že ho máme u sebe a že nám může poradit nebo pomoct s naším zpěvem, je skvělé. Na ty výšky pozor. Jasně, táta je strašný puntičkář, ale kdyby nebyl, nikdy bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Naši rodiče jsou skvělí. Jsou tím nejlepším vzorem, jaký si můžeme přát. Kdyby nebylo jich, nikdy bychom nestáli před tolika lidmi. Panečku, ta písnička je nádherná a miluju ji. Možná se jmenujeme Jonas Brothers, ale svůj sen žijeme jako rodina společně. Jsem opravdu pyšný, vím, kolik obětovali a vím, jaký mají talent. Těším se, až to předvedou si.
Chceš si užít legraci? Tak poslouchej! Stačí se dívat na Jetix a můžeš vyhrát mnoho fantastických cen. A každý týden jednu velkou super cenu. Teď pozor! Dívej se pozorně na Jetix a objev naši čtyřčíselnou šifru. Dvě čísla se objeví na začátku tvých oblíbených pořadů a dvě zbývající čísla tam musíš objevit při sledování pořadu Jetix. Čím více šifer objevíš, tím větší šanci máš, že vyhraješ. Vezmi objevené šifry a zahlas se na jetix.cz. Budou tam zadarmo hry, překvapení a pochopitelně šance na výhru fantastických cen. Dívej se a vyhraj pouze na Jetix. Podmínky soutěže najdeš na webové stránce Jetix. Hej, udělej beatbox. Buba, buba, glob. Jasně, glob. Glob, glob. Nejnovější vychytávka. Glob. Hned po super křuplutí šťávy chuť tě pohltí. Huba, buba, glob. Glob. Prostě bezva jízda, co máš dávu. Falcon uvádí novou rodinnou komedii od tvůrců filmů Hledá se Nemo a Ratatouille. Wall-E je osamělý robot, který touží po společnosti. Během cesty napříč galaxií prožije neuvěřitelná dobrodružství. Wall-E z dílny Disney Pixar v kinech od 14. srpna. Zažijte s Wall-E dobrodružství galaktických rozměrů i v hrách pro PC a PS2. Kiemelt választékban kapható a Játéksziget játékboltokban. Jetix vyhlašuje soutěž NBA Hvězdné hry, kde každý vítězí. Vyhraj NBA hry a mnoho dalších cen. Hlasuj online pro svou oblíbenou NBA hru. Je to Twister, kdo udrží nejdéle rovnováhu, hádej kdo extra, akční hra plná záhad. Operace Rychlá akce, zahraň pacienta svou zručností. Zúčastni se soutěže NB Hvězdné hry, kde každý vítězí. Hrdinové lovecké sezóny se vracejí ve zbrusunovém a ještě divočejším dobrodružství. Buštíka nám unesli! Nemůžeme se vzdát našeho přítele Buštíka. Jsem ty foky! Lovecká sezóna 2. Hra, ve které se může stát cokoliv. Hodíš kostkou a pluješ se svou rybkou k cíli. Hodíš piraňu a... Piraně útočí! Můžeš být sežrán. Ne, oni mě sežerou! Nikdy nevíš, koho sežerou. Kdo bude první s rybkou v cíli, vyhrává. Jo! Hra Piraně útočí. Přežiješ? Malé!
Ty šelmy ninja! Akce, rychlost, mršnost, spravedlnost, chytrost! Bojovníci šelmy ninja! Bav se a bojuj se zlem! Originální figurky ze seriálu právě v prodeji! Šelví bojovníci jezdí na břiše, na krumířích jsou nedostižní! Michelangelo, Donatello, Rafael, Leonardo! Nový seriál na DVD k vybraným výrobkům zdarma! Epe, to jsou hračky! Útok piraní. Hra, ve které se může stát cokoliv. Hodíš kostkou a pluješ se svou rybkou k cíli. Hodíš piraňu a... Piraně útočí! Můžeš být sežrán. Ne, oni mě sežerou! Nikdy nevíš, koho sežerou. Kdo bude první s rybkou v cíli, vyhrává. Jo! Hra Piraně útočí. Přežiješ? Mlse, choď po cestičkách a krásy přírody ochraňuj. Mlse, lesní plody, ale i zvířátkům dopřej. Nekřič, ať ta zvířátka uslyší. V lese žije spousta zvířátek. Jestli pak je znají i děti. Poznejte naše lesní kamarády a vyhrajte bez matričo. Mlsánkuj si každý den na paloučku v lese jen. Kamarády vem, jehličku s lupínkem. Ti dva všechno ví, poradí. Více na obalech Mlsánků a www.mlsanek.cz. Nové Tamagotchi Connection. Jen si vyber. Starej se o svého Tamagotchi. Potřebuje tě. Tamagotchi chodí do školky, do školy a pak do práce. A navíc navštív městečko Tama na internetu. Čeká tě tam spousta her a kamarádů. Tamagotchi spolu mohou komunikovat, posílat si dárky a dokonce mají i děti. Kolik generací Tamagotchi vychováš? Nové Tamagotchi Connection. Spousta dobrodružství. Epe, to jsou hračky. Vyber šablonu a pomocí kouzelného pera vytvoř obrázek. Postříkej ho obyčejnou vodou a podívej. Korálky Bindis drží. Jen vytvoř, postříkej vodou a drží. Nové Bindis. Není třeba žádné lepidlo ani teplo a hlavně žádný nepořádek. Bindis. Vyber si ze spousty barev svítící nebo průhledné a můžeš stavět i do výšky. Kouzelné korálky Bindis, Bindis, Bindis. To jsou hračky.
Huba Buba Colors. Žlíkačka z bezva chutí. Yeah! Obarví ti jazyk na modro nebo na zeleno. Huba Buba Colors. Huba Buba. Uličnická, barevná. Mňam. Tušky? Jen za 5 obalů od bonbonu Jojo dostaneš 2 různá zvířátka. Tak si je nenech utéct a pošli obaly ještě dnes. Jojo, stále nová dobrodružství. Staň se hvězdou na Jetix a nech se zbožňovat davy přízivců. Přesně tak jako Hannah Montana. Nejvyšší čas ukázat svůj talent a kolik je v tobě opravdové rockové hvězdy. Máš šanci nahrát svou první píseň v profesionálním studiu a předvést se v televizi. Přijď na konkurs a ukaž, na co máš. Nepropásni svou šanci již brzy i v České republice a na Slovensku.
Moc ráda, mistře. Zítra za Úsvitu. Ty a ten drak proti sobě. Dokonce. Dostanu tě odsud. Hele, když tu ráno nebudu, obviní tebe. To nemůžu dopustit. Musíš mě zabít. Jake. Poslouchej, za Úsvitu vejdou dva z nás do arény a jen jeden přežije. Ne! Ty s lovcem dostanete milost a vrátíte se do New Yorku. Zjistíš, co plánuje a zastavíš ho. Musí být i jiný způsob.